pánové se posadí za... Jakmile se usadí, tak předám slovo Michalu Karlecovi jako Tatronovi tohoto kempu, reprezentantovi České republiky. Takže máš slovo, Michale. Tak dobrý den, já vás tady všechny zdravím, jsem rád, že jste se přihlásili do toho kempu. Doufám, že se vám to bude líbit, že hlavně klukům se to bude líbit. Přivezl jsem s sebou pár kamarádů, nemohli přijet bohužel všichni, protože mají nějaké povinnosti, mají dovolené. Většina už nich i trénuje, takže doufám, že vám to takhle stačí. Já nejsem nějaký člověk, který by moc mluvil, takže spíš si to pojďme užít a zítřejší den si užijeme a říkám, je to o tom, aby vás to tady bavilo a abyste, dejme tomu, příští rok přijeli zase, takže myslím, že ten kemp můžeme považovat za zahájen a myslím, že kluci jsou tady o toho, aby se vám tady podepsali, klidně se na něco můžete zeptat, takže to je asi všechno, díky.